Ahoj, jsme tu s dalším zvláštním vydáním Houseboltu. Tentokrát jsme se zaměřili na příběh Vladimíra Vladimiroviče Putina. Odkud pochází, jaká má za sebou studia, jak vypadala jeho kariéra, zkrátka, kde se vzal? Je to pozoruhodný příběh inteligentního stratéga, který vždy dokázal hrát vysokou hru s kartami, jaké měl a jaké má k dispozici. Poslechněte si, kdo to vlastně je a kde se vzal. Pokud nám dáte like anebo zadáte odběr, tak nám pomůžete s tím, aby nás algoritmus YouTube rozeznával a zařazoval na viditelnější pozice. A pokud byste nás chtěli vyloženě ještě víc podpořit, můžete se přihlásit na náš Patreon www.patreon.com/petrhorký, kde se spolu s dalšími patrony můžete podívat na bonusová videa, budete mít vliv na obsah mého kanálu a získáte další výhody. Tak a teď si pojďme poslechnout pozoruhodný příběh politika, jehož jméno teď skloňují média po celém světě. Vítám na druhém konci internetového spojení pana doktora Marka Příhodu z Ústavu východoevropských studií při Filozofické fakultě Karlovy univerzity v Praze. Takhle je to správně. Dobrý večer. Ano, přesně. Dobrý den. Já jsem vás oslovil s žádostí, abychom mohli navázat na naše povídání, které jsme natočili asi před 4-5 dny. Mě by nesmírně zajímalo, kdybychom mohli věnovat nějaký prostor jakoby příběhu Vladimíra Vladimiroviče Putina, protože je to jméno, které je v mnoha ohledech skloňované, v poslední době převážně negativně, ale ne stoprocentně. A myslím si, že určitě, pokud člověk chce mít schopnost nějak kriticky nahlížet na tu situaci, na tu děsivou situaci, která teď běží, tak je dobré mít nějaké kompendium informací o jeho životním příběhu. Tak jestli vás mohu poprosit, prosím. Já přijímám tuhletu výzvu, i když je to v dnešní době hodně těžké, ještě kdybychom natáčeli rozhovor před možná týdnem, dvěma, tak samozřejmě máme nějaký odstup, jsme v nějakých událostech, ale pokusíme se samozřejmě teď bez ohledu na to, co se v posledních dnech děje, nějak pochopit tu složitou osobnost a hlavně tu dráhu, kterou vlastně Vladimír Putin za sebou má v ruské politice a která není rozhodně tak jednoznačná, jak se dneska zdá. A určitě naším cílem v tuto chvíli není ho hodnotit, naším cílem není říkat, jestli to je vrah, který započal hroznou válku, nebo jestli to je politik, kterého Západ přinutil k zběsilé obranné akci. Tyto emoce nechejme úplně stranou. Bavme se pokud možno co nejvíc o datech, faktech, informacích, které prostě k osobnosti Vladimíra Vladimiroviče Putina jsou. Já bych začal úplně, jestli vás můžu poprosit, tím, kde pak se vzal malý chlapec, kde se narodil, kdo byli jeho rodiče, jaké měl dětství. Tak připomeňme snad důležité datum, a to je datum narození, protože mluví se o Putinově věku, jeho perspektivách v ruské politice, rok narození 1952. Je narozen a jeho dětství a formování je spojeno s Leningradem, dnes Sankt Petersburgem, druhé největší město Ruska, které má v rámci Ruska zvláštní postavení, vždycky se konfrontuje vůči Moskvě, takže je Moskva sice hlavní město Ruska, ale Leningrad nebo Sankt Petersburg je tedy kulturním hlavním městem a zároveň tedy v době sovětské Leningrad těžil a zdůrazňoval své revoluční tradice, protože tam probíhala vlastně velká říjnová socialistická revoluce nebo bolševický převrat, jak chceme. Pokud jde o jeho zázemí rodinné nebo původ, tak tady přicházíme k některým důležitým momentům, které právě, když se podíváme na jeho obraz vlastně v těch oficiálních ruských médiích, tyhle ty momenty jsou hodně zdůrazňovány. Já bych možná vypíchl takové dva, tři momenty. Za prvé tedy je zdůrazňován jeho prostý původ. Jo, tedy jaksi nepochází z nějaké ani inteligence, ani z nějaké vysoce postavené nomenklaturní rodiny. Jeho rodiče byli něco, co bychom označili tím termínem jaksi pracující třída, kdybychom byli v době ještě socialismu. Klasičtí představitelé této vrstvy se vším, co k tomu patří, tedy jeho dětství, které sice probíhalo v tom Leningradě, dnes Sankt Petersburgu, nicméně probíhalo v komunálním bytě. Jo, tedy jaksi ty skromné poměrně podmínky, které byly a navíc, což je také zdůrazňováno vlastně v tom rodinném zázemí, ta jeho rodina sama pochází potom z Tverské oblasti, což je oblast ve středním Rusku. Tver je historický název toho města, to město se za sovětských dob jmenovalo Kalinin. A vlastně, pokud se podíváme na dějiny té jeho rodiny,
tak vidíme, že vlastně to byli rolníci původně. Tedy jakoby se ta historie ruská, jak si v tom Putinovi potkávala. Jo? Tedy jak se jednak ten rolnický základ Ruska, to je zdůrazňováno tedy v podobě těch předků, jeho rodina, tedy dělnická třída, už tedy sovětská doba, a aby toho nebylo málo, tak jeho otec, aktivní účastník Velké vlastenecké války, vlastně účastník bojů, dokonce vyznamenán, což rovněž, jak si propaganda současná ruská hodně využívá ten moment. Jo, tak si... Já musím říct, že mě to i jako zní sympaticky, že prostě kluk z obyčejných poměrů, táta, statečný bojovník, který prošel vlasteneckou válkou, začátek dobrý, často se opírá současný tedy prezident Putin i o pravoslaví, jako o dědictví, které je třeba v Rusku chránit. Zmiňuje se někdy o tom, že jeho rodina byla věřící, že prostě nějakým způsobem to pravoslaví jej provázelo od dětství? Já myslím, že tam je spíš návrat pravoslaví u Vladimíra Putina, je ten osud vlastně těchto lidí v posovětském Rusku, kde byla vlna návratu tedy jaksi k té tradiční ruské víře. Nicméně opravdu je otázka, do jaké míry on jaksi nějak jaksi je prolnut duchem pravoslaví, zda opravdu to, že demonstruje vlastně tu svoji sounáležitost s pravoslavnou církví, jaksi není něco, co je součástí jeho veřejného obrazu. Do jaké míry je to upřímné, je otázka. Ale to, že dnes se demonstruje jeho tedy sounáležitost církví, to, že se účastní tedy církevních obřadů, to je fakt, ale otázka je, do jaké míry tento bývalý důstojník KGB prostě jaksi je skutečně jaksi upřímný křesťan. Děkuji, děkuji za tuto odpověď. Vraťme se k jeho dětství, řekněme k dospívání. Tam někde bych typoval, že by mohla začít i jeho sportovní kariéra, tolikrát zmiňovaná jeho láska k judu a možná první studia, o co se zajímal mladý Vladimír Vladimirovič? Tak přichází další důležitý moment a teď už se dostáváme k nějakým etapám jeho života, které mají dopad dodnes, protože vlastně Putin projde vlastně několika takovými zásadními životními momenty a z každého z nich si odnese cenné kontakty. Jednak cenné zkušenosti, to pochopitelně, a cenné kontakty. Ty kontakty se projevují dodnes. Pokud chceme porozumět dnešní kremelské elitě, tak se musíme právě podívat na dobu jednak studií Putinových, jednak na jeho službu v KGB. Pokud jde o jeho studia, tak on si vybírá právnickou fakultu Leningradské státní univerzity. Ta práva si vybírá ne proto, že sní o kariéře právníka, ale prostě proto, že tehdy už směřuje vlastně ke službě v KGB, tedy v tajné policii v Sovětském svazu. A promiňte, já vás poprosím, existuje o tom nějaká zmínka, že on sám třeba v nějakém svém životopise nebo životopisném materiálu říká, chtěl jsem jít na právnickou fakultu, protože jsem už věděl, že chci sloužit své zemi na poli tajné služby? Ano, ano, tak to jaksi je prezentována jeho biografie. Na rozdíl třeba od těch lidí, s kterými se právě na těch právech potkává, nebo jak si s ně potkává v době, kdy působil na radnici v Sankt Petersburgu, tak ti opravdu jak si byli ti právníci z povolání, on pro něj je to jaksi stupeň k té službě, o kterou on stál, to konec konců jako je myslím obecně známý fakt tohle. To znamená rok 1975, kdy začíná tedy studovat, nebo jak si ukončuje studia práv a pokračuje dál ve svém vzdělání, už teď tedy ve vzdělání a jaksi ve formování, které je spojeno přímo tedy s tou tajnou službou KGB. Tedy ukončuje vysokou školu KGB a orientuje se, což opět jaksi je samozřejmě potvrzený fakt, záměrně se orientuje na vnější rozvědku. Mm-hmm. Tedy něco, co jaksi je zahraniční služba a potom tedy po ukončení se naplňuje tedy jeho cíl a stává se tedy už jaksi členem KGB a je vyslán do NDR východního Německa.
Tedy vyloženě v jeho, řekněme, 23 letech už nastupuje zahraniční službu pro KGB. Je to tak? Později. Je to vlastně ta jeho služba, jak si v KGB, začíná od konce 70. let. Jeho služba v NDR se datuje lety 1985 až 90. Je to tedy jenom pro kontext historický, samozřejmě naši diváci vědí, je to doba už Michaila Gorbačova, doba perestrojky. On se ocitá nikoli ve východním Berlíně, tedy v centru, ale ocitá se v Drážďanech, sice důležité město, ale není to hlavní město NDR. A zde tedy jaksi postupuje v té hierarchii a tam ho právě jaksi zastihne jaksi perestrojka, všechny změny, které jsou spojeny potom s těmi 90. lety. On se vrací do Sovětského svazu ještě a jeho další osud je spojen potom s leningradským oddělením KGB, nakrátce. Během studií, tady jsme u toho momentu vlastně těch známostí důležitých kontaktů, vlastně během těch studií se seznamuje tehdy vlastně s docentem práv na té Leningradské státní univerzitě klíčovým člověkem ve svém životě, a to je Anatolij Sobčak. Kdybychom ho měli představit v těch 90. letech, Anatolij Sobčak je jednou z tváří vlastně těch reformátorů, liberálů v Rusku. On zůstává spojen s Leningradem, později s Sankt Petersburgem. Je to tedy místní politik, ale v důležitém městě. Je to výrazná osobnost první poloviny 90. let, populární starosta Sankt Petersburgu, jehož tedy kontaktů a jehož pozice právě Putin využívá. Takže, jestli tomu rozumím, tam se potkávají dvě linie. Jedna je jeho služba v NDR a druhá je jeho vlastně politická aktivita na území Sovětského svazu nebo Ruska. Tomu musíme dodat jeden důležitý moment a to je vlastně pokus o převrat v srpnu roku 1991. Jak víme, neúspěšný, krátký, nicméně velice silně zasáhl do Putinova života. Prostě Putin, který už tehdy je člověkem blízkým Sobčakovi, vlastně na protest proti tomu převratu vystupuje z KGB. A tím vlastně formálně končí jeho služba v tajné policii a otevírá se výrazná několikaletá etapa jeho působení a kariérního růstu úspěšného jaksi na radnici v Sankt Petersburgu, kdy, znovu opakuju, je to zajímavé z pohledu dneška, tedy on je v nejbližším okolí, je člověk, kterému důvěřuje starosta Sankt Petersburgu Sobčak, je tedy někdo, kdo je představitelem nebo je tedy v týmu člověka, který je považován za liberála a představitele tedy demokratických reform. Teď bych se ještě chvilku rád věnoval jeho aktivitám v Drážďanech. Víme něco o tom? Člověk by řekl, jestli to nebyl takový, já to řeknu vulgárně, jako pěšák v záběhu, když ho dali do Drážďan, ještě k tomu v NDR, teď to byl jako v uvozovkách bezpečný mocenský satelit. Byl a nebyl. Vlastně on, jak jsem říkal, nesloužil přímo tedy v hlavním městě, nebyl v čele vlastně té odnože KGB, to rozhodně ne. Rozhodně, jak si končí v nějaké funkci poměrně vysoké v rámci tedy té hierarchie KGB, nicméně není to funkce klíčová. Jo? Není to osobností, která by nějakým způsobem řídila, už to dáno právě tím, že je mimo to centrum. To, co pro tu službu je opravdu důležité, i pro pochopení dnešního Ruska je to, že právě během té služby KGB, ať už je to v NDR, nebo potom později krátké služby v Leningradě, on získává cenné kontakty. V jeho okolí se ocitají lidé, kteří tam jsou dodnes a které můžeme považovat za opravdu lidi, kterým Putin důvěřuje a kteří se během jeho prezidentství ocitají v různých vysokých pozicích. Ještě, a opravdu zůstávají v těch pozicích jaksi do značné míry dodnes. Ano.
Ještě bych se chtěl zeptat, já vlastně spatřuji jistou sympatii v tom, že vystoupil z KGB na protest proti převratu na začátku 90. let, protože já jsem ten převrat tehdy taky vnímal jako takový jako podraz, takovou jako neústavní věc, nedemokratickou a že prostě to nebylo správné. Jednoznačně. Já myslím, že tam působí dvě věci. Jednak to, že on opravdu už viděl svoji budoucnost někde jinde, totiž tedy s tím místním politikem Anatolijem Sobčakem. A přece jenom, není to úplně jednoduché, protože když se snažíme nějak, já vím, že to je těžké, ale nějak jaksi pochopit jaksi logiku uvažování prezidenta Putina, jeho pohled na svět, tak opravdu si musíme uvědomit, v jakém věku a z jakých okolností s tou službou v KGB, o kterou stál, končí. To, že to nebylo pro ně úplně jednoduché. Jo? Že byl člověk, který měl dobře rozjetou kariéru a právě ty události konce rozpadu Sovětského svazu tuto kariéru přerušují. Navíc on opravdu nějakým způsobem v těch tajných službách, který přece jenom v těch mladých letech působí, nějak jeho mentalita se formuje. Jako specifický pohled na svět, který mají právě jaksi lidé, kteří delší dobu v těchto složkách vlastně slouží. Takže to se na něm asi projevuje a opravdu ta frustrace z toho rozpadu Sovětského svazu, který pro něj osobně je zároveň i ukončením vlastně nadějné kariéry, myslím, a ty jeho vzpomínky na Sovětský svaz a řeči o tom, že jaká to byla tragédie, vlastně rozpad Sovětského svazu, tak vlastně mohou do jisté míry samozřejmě plynout i z této přímé osobní zkušenosti. Pane doktor, já vás poprosím, kdybyste si rozsvítil lampu nebo lustr nebo něco, abychom na vás trošičku lépe viděli. A v mezičase, jestli mě slyšíte, věřím, že snad se s tím kamera vašeho počítače nějak popasuje. A jenom já můžu klidně nastavit nějak lépe. Já myslím, že tohle teď to vypadá, že by to mělo být v pořádku. Já bych vás chtěl poprosit ještě o jednu věc, možná to je zřejmé, ale radši bych se na to zeptal ještě jednou. Já ze všech takových těch špionážních filmů, teď teda jako se neopírám o žádná data a fakta, jsem nabyl dojmu, že jako vystoupit z tajné služby není úplně snadná operace. Že tady tyhle ty chobotnice jen tak nepouští svoje chlapíky ze svých řad. Ano, to je samozřejmě zcela názor na místě a svědčí o tom to, že on vlastně udržuje ty kontakty z té doby. Jo? Že vlastně to neznamenalo pro něj nějaký osobní řez, ale vlastně využívá té své zkušenosti z KGB a konec konců potom v druhé polovině 90. let plně tuhletu svoji etapu životní zužitkuje. To se jistě dostaneme, ale jak si to znamená úplný konec a zvlášť asi konec mentální, o čem jsem mluvil, nenastává u Putina nikdy. Já si to dovolím interpretovat, řekněte mi, jestli to je úplně jako scestná interpretace. Interpretoval bych si to tak, že vlastně mladý důstojník KGB Vladimír Putin má velmi slibně rozjetou kariéru právě ve strukturách této tajné služby. Přijde rozpad Sovětského svazu, ty struktury ztrácí sílu a budoucnost, jakou si on od svého života sliboval, prochází určitou velkou osobní deziluzí, takže tím pádem rozpad Sovětského svazu znamená pro něj osobně krach určité vize budoucnosti, ke které směřoval. On tedy vystupuje, vzdává tu naději v tomto oboru, pouští se naplno do politiky s tím, že plně využívá kontaktů, které v KGB získal. Asi tak to můžeme definovat, samozřejmě můžeme to takto i říci. A co se teď stane, že najednou jako z Leningradu, z radnice Leningradu, ta cesta opravdu do nejvyššího velení celého Ruska není úplně krátká. Co se to stalo? Staly se asi dvě věci zásadní. Za prvé, ta politická kariéra Anatolije Sobčaka, která vlastně kulminuje nějak k polovině 90. let a vlastně má jednu velkou ránu. To je neúspěch Anatolie Sobčaka v gubernátorských volbách v roce 96. A vlastně Putin je znovu postaven před nutnost někde, pokud tedy jaksi chce zachovat tedy svůj kariérní růst nějak, tak hledat možnost jinde. A to se mu nabízí. Vlastně přichází nová výzva, totiž to, že
je povolán do Moskvy tehdejším prezidentem Borisem Jelcinem a stává se jedním z blízkých lidí v jeho okolí. A prodělává poměrně zajímavou kariéru, která potom kulminuje na konci 90. let. Kulminuje tím, že se stává vlastně hlavou FSB, což je Federální bezpečnostní služba v Rusku. Tu zkratku slyšíme dnes hodně často. Je to taková vlastně nástupkyně TKGB, vlastně klíčová silová struktura v dnešním Rusku. Vlastně kdo stojí v čele FSB, tak možná jeho vliv je velký, i když mluvíme o Rusku 90. let. On prokazuje služby Borise Jelcinovi, to je potřeba říci. Boris Jelcin získává v něj důvěru. Mimochodem, jaksi komentátoři nebo publicisté, kteří rádi hledají nějaké osobní motivy v té politice, tak zdůrazňují i fakt, že vlastně Jelcin neměl syna, měl dcery. A vlastně ten mladý Putin, který se ocitá v jeho okolí, jako by ten Jelcin má ten nějaký jaksi otcovský vztah téměř k tomu Putinovi. To je samozřejmě jedna z verzí, proč vlastně se tak prosazuje. Já bych možná to viděl především v tom, že on skutečně je výkonný. To je potřeba říci, je mladý, má kontakty, zkušenosti. On opravdu nějakým způsobem v té administrativě Sankt Petersburgu rovněž dosahuje jaksi vysokých pozic, vlastně stává se opravdu pravou rukou starosty Sankt Petersburgu, takže má zkušenosti a tímhletím vlastně jaksi mohl se stát užitečný a sympatický Borise Jelcinovi. To je tedy konec 90. let. Kdybychom snad teď trošku se odklonili od samotného Vladimira Putina, tak abychom pochopili, co se bude dít dál, musíme si uvědomit, jak vypadá vlastně Rusko na konci 90. let. Je to období druhého mandátu Borise Jelcina. Co to znamená? Znamená to tedy, že Boris Jelcin sice zvítězil v prezidentských volbách v roce 1996, které byly pro ně nesmírně náročné, protože připomínám, to byly jediné prezidentské volby v Rusku, kde se musela konat dvě kola. Navíc Boris Jelcin na počátku kampaně je nesmírně nepopulární a má silného protikandidáta, komunistu Gennadije Zjuganova. V těch volbách vítězí, nicméně stojí ho to zdraví. Jeho zdraví už tak špatné se zhoršuje prudce, on skutečně jistou dobu dokonce není schopen vykonávat svůj úřad. Já vám skočím do řeči, jenom ať se toho dotkneme a zřetelně to pojmenujeme, hodně se hovoří o už velmi pokročilém alkoholismu Borise Jelcina. Také, ale on má srdeční potíže, vlastně, ale samozřejmě i tohle, navíc to vypětí z té volební kampaně se i na tak špatném stavu vlastně hodně podepsalo, takže ano. On je na časy vyřazen a snaží, a teď přichází ta klasická ruská otázka, tedy co dál ve chvíli, kdy vládce, který rozhoduje o mnohem, tak je nemocný nebo nemůže kandidovat a tak dále, což obojí pro Jelcina platí. Vlastně on uvažuje o třetím mandátu dokonce z důvodu, že byl zvolen poprvé prezidentem ještě před přijetím ruské ústavy. Ústavní soud Ruska se vyslovil zcela proti, jasně, vidíme, jak se Rusko 90. let lišilo to současného, že mělo nějaké instituty, které dokonce se vzepřely i prezidentovi a mimochodem i kvůli zdraví, myslím, že by to nebylo reálné, navíc strmě opět klesá jeho popularita. Jinými slovy, pro elitu tehdejšího Ruska kolem Borise Jelcina pro jeho nejbližší okolí vystává zásadní otázka, a kterou můžeme shrnout do jediného slova, a to je nástupce. Nástupce, který by převzal otěže vlády, zároveň nástupce, který by měl šanci porazit případné soupeře. A v Rusku 90. let, opravdu říkám, Rusko 90. let se tímto liší od dnešního Ruska, jsou alternativy. Volby
zcela tedy jsou s otevřeným koncem, takže okolí Borise Jelcina hledá takového člověka. To hledání nebylo úplně snadné, Putin není první volbou. Nicméně stává se tou volbou poslední a rozhodující. On po jistém hledání Borise Jelcina se stává v roce 99 v srpnu premiérem. To můžeme považovat teď za další postup v jeho kariéře. A na konci roku 99 se odehrávají konzultace mezi mladým premiérem Putinem a Borisem Jelcinem. Jenom srovnejme tedy ten odstup generační. Boris Jelcin je rok narození 1931. Putin 1952. Putin působí mladě, když samozřejmě lidé srovnávají se stárnoucím a nemocným Jelcinem, působí rozumně a působí energicky. Já, jestli mohu, promiňte, zase bych si jenom jako zhrnul nebo rozložil některé figury, abych se v tom orientoval. Na mě to působí, že Vladimír Putin je určitě velmi inteligentní člověk, určitě má poměrně vysokou sociální inteligenci, aby byl schopen odhadovat sociální kapitál, který získává v lidech a v kontaktech, které pěstuje kolem sebe. Určitě je schopen velice dobře prokazovat lojalitu, ať už v Leningradě panu Sobčakovi, anebo v Moskvě potom panu Jelcinovi, protože hlava FSB to je nesmírně mocný člověk. A jestliže tuto moc a tento vliv využil k tomu, aby upevnil vztah s prezidentem, namísto toho, aby třeba otevřeně proti němu vystoupil a zneužil jeho slabosti, jeho nemocí a podobně, aby zahájil rovnou to přímé tažení za touto pozicí, tak to opět ukazuje na jeho velmi jako strategické plánování a uvažování o řadě kroků dopředu, kterému pak postupně právě v tom roce 99 začíná přinášet velké ovoce. Přesně tak. A možná pro ten kontext historický bychom měli určitě zmínit ještě jeden fakt, který samozřejmě stojí u počátku jeho kariéry coby prezidenta a úspěšného politika, a to je energické řešení čečenské války nebo čečenské krize. V roce 99 totiž vypuká něco, co je označováno jako druhá čečenská válka, i když, jak vidíme i dnes, tak jaksi akorát válka není nazývána válkou, ale nějakou protiteroristickou operací třeba v případě té druhé čečenské války. Vyostřuje se opět situace v Čečensku a Putin jaksi staví image na, jaksi staví na obraze energického politika, který rázným způsobem tuto krizi vyřeší. Čečensko je takový odložený problém. Vlastně čečenská válka má svoji první fázi, takzvaná první čečenská válka, která vypuká v době prezidentství Borise Jelcina v polovině 90. let a musí být zastavena pro neúspěchy ruské armády. Podobnost s dneškem čistě náhodná, tedy ruská armáda, která považuje tu akci za předem vyhranou, nasazují se jaksi silné jednotky, ale které dokážou potom Čečenci právě v těch bojích, jednak tedy ve městě Grozny a potom i v horách, jaksi porážet. A Rusko musí se s Čečenci dohodnout. To znamená, ten problém je odložen, nicméně se vyostřuje. Na konci 90. let jsou teroristické útoky v samotném Rusku, jsou výbuchy obytných domů a Putin slibuje rázné řešení a do tohoto řešení se pouští. Zahajuje se tedy takzvaná druhá čečenská válka, která vlastně formálně končí v roce 2009, je formálně ukončena, nicméně ty první roky působení Vladimíra Putina ve vysoké ruské politice jsou dobou tedy toho rázného řešení téhleté krize. Jestli dovolíte, abych využil toho, že se nadechujete, abych se zase zeptal jako z toho laického nebo vnějšího úhlu pohledu. Vy jste zmiňoval, že dlouhodobější působení v řadách KGB nebo vůbec tajných služeb kdekoliv na světě se vždy na uvažování toho člověka prostě nějakým způsobem podepíše a on začne ten svět kolem sebe číst trošku tou optikou nebo tou mentalitou těch tajných služeb. Tedy řekněme, že se naučil pracovat tou metodou tajných služeb. Myslíte, že by bylo možné říct, že tady ta zkušenost s tou čečenskou válkou jej naučila, že vlastně válka mu dělá popularitu?
Ano, přesně tak. Já si myslím, že si to velice dobře uvědomuje. Když se podíváme potom na jeho výroky z pozdějších let až do dneška, kdy je vlastně dotazován různým způsobem na své dědictví nebo na to, co považuje za svůj úspěch, tak jednoznačně řešení té čečenské krize a boj s terorismem, což hodně spolu souvisí samozřejmě, tak považuje za jeden ze svých obrovských úspěchů a zmiňuje vždy tedy, pokud ne na prvním, tak na jednom z prvních míst. Takže myslím, že tohle v něm zůstává a konec konců se situace bude opakovat. Nemusí to být přímo válka, ale nějaké úspěchy, řekněme, tak si v politice, řekněme, bezpečnostní nebo zahraniční. Samozřejmě Čínsko z pohledu Ruska není zahraničí, ale řekněme, ty otázky bezpečnostní a zahraniční, které mu přinášely periodicky popularitu. Teď tedy z hlediska té časové osy jsme na konci 90. let, na začátku nového tisíciletí. Vladimír Putin je premiérem a už to má na dosah. Ano. A ten poslední krůček jsou potom osobní konzultace Borise Jelcina právě s mladým premiérem Putinem o možnosti předání moci. Tady bych rád potrhl to slovo předání moci, tedy ne účast přímo ve volbách, ale tedy Boris Jelcin nedokončí svůj mandát. Mimochodem rok 99 rozhodně není klidný v ruské politice, je nepřátelský parlament, hrozí impeachment prezidenta. Boris Jelcin opravdu, jeho zdraví se nelepší, naopak působí hodně unaveným dojmem, když se podíváme na záběry z té doby. Takže vlastně se rozhodl nedokončit svůj mandát. Zřejmě se tak stalo po konzultaci s nejbližším okolím. A rozhodl se, jeho volba padá tedy na Vladimíra Putina. Je to logické, Vladimír Putin je hodně vidět. Sice jeho popularita není nějak závratná, ale roste. Jo, tedy ten potenciál tady je. Možná bych pro tu otázku vlastně nástupce, jestli to tedy nějak bylo jednoznačné od počátku, nebo zda skutečně, jak si zde existovaly jiné varianty. Když se podíváme na ta 90. léta, tak a do debat o tom, kdo by třeba mohl, mimochodem i v těch volbách 96, kdy se zdálo zpočátku, že zvolení Borise Jelcina je nepředstavitelné, když začíná někdo vlastně na prahu volební kampaně, jeho popularita je několik procent a proti sobě má soupeře s disciplinovaným voličstvem, který ho převyšuje vlastně v tom, v té své podpoře jaksi několikanásobně. Tedy se uvažovalo o jiných politicích. Mimochodem, jedním z nich byl ten Antonín Sobčak, jehož ovšem tedy politická kariéra dostává ránu. Je zmiňován hodně často mladý politik, rovněž mladý politik, úspěšný politik, lokální politik, o jehož kariéře a jeho jméno určitě v souvislosti s Vladimírem Putinem padne ještě několikrát v našich rozhovorech, a to je Boris Němcov, který byl gubernátor v Nižním Novgorodu. Ovšem, dokonce jeho popularita je hodně vysoká v polovině 90. let. A nicméně teď na konci 90. let jeho popularita se pohybuje skutečně někde hodně nízko. Jo, tedy není to ten člověk, který by mohl teď porazit jaksi ty silné soupeře, kteří se rýsují na obzoru a s kterými se musí ten případný Jelcinův nástupce potkat. Takže padá volba nakonec na Vladimíra Putina. Vladimír Putin jaksi váhá. Vysvětluje to tak, že vlastně chápe tu tíži úřadu, to bude jeho oblíbené téma, jo, tedy, že přejímá vlastně moc nad Ruskem, což je tedy těžké břímě, které jaksi není pro každého rozhodně. Nicméně své váhání překonává a přichází den, který ukončuje jednak tedy 90. léta, jednak ukončuje prezidentství Borise Jelcina 31. prosinec roku 99, kdy je vysílán během dne tedy projev Borise Jelcina, který myslím, že vstoupil do historie. Jsme u nějaké historické symboliky a
u nějakých věcí, které zůstávají v paměti hodně lidí v Rusku a které jsou i citovány častokrát, tak je to ten projev na rozloučenou, bychom řekli, Borise Jelcina, velice podle mě emotivní. Jaksi projev politika, který se loučí a loučí se se slovy právě, která vstoupí do dějin, jsem unavený, odcházím. Jo, tedy v tom projevu on už přímo zmiňuje, že jaksi to, že může odejít ze svého úřadu, je dáno i tím, že je zde hodný nástupce, myšleno tedy Vladimír Putin. Boris Jelcin nezmiňuje své zdravotní problémy, ale skončí to vlastně celé tím, že poprosil občany Ruska o opuštění, což je takový jaksi osobní hodně moment. Takže jaksi projev Jelcinův končí a pronáší už projev k národu, tradiční novoroční už někdo jiný, tedy už ne premiér, ale prezident nový, i když nezvolený, Vladimír Putin. A samozřejmě velká výzva, která před ním stojí, je to, že samozřejmě v tomto případě následují tedy prezidentské volby a on se musí utkat s hodně silnými soupeři. Tady mi připadá naprosto úžasné, člověk by řekl i hruziplné, ale já jsem si na začátku dal ten úkol, že se budu snažit to nehodnotit emočně, tak z hlediska strategického postupu jako brilantní práce. Protože získání úřadu bez jakéhokoliv rizika voleb, to je prostě předáno a on získává výhodu oproti svým všem potenciálním soupeřům, že se zkrátka může předvést, vlastně součástí jeho kampaně je ukázka toho, jak by mu to hezky šlo. Další věc, já si to i pamatuju, ten jeho proslov, kdy vlastně celý svět i u nás doma hleděl na toho vlastně mladého, pružně, sportovně vypadajícího chlapíka, který hovoří s velikou pokorou, který hovoří s úctou k okolnímu světu, který hovoří s velikou úctou k Rusy a s úctou k tomu úřadu, že si tak člověk říká, jako, hele, to vypadá náhodou, že v tom Rusku teďka těch 90. let a toho konce 90. let se náhodou objevují zajímaví lidé, ono by to mohlo fungovat. A já bych i řekl, že zpočátku ta jako energie nebo vůle toho světa okolního jde s Putinem, tak mu jako fandí. A dokonce, a to je taková možná technická odbočka, mně se v hlavě vybavuje, že on snad některé proslovy vedl i tak v takové černé kožené bundě, aby byl takový jako blízký jako k lidem. Pletu se nebo si vybavíte něco takového? Já si myslím, že ten dojem je zcela správný. Já se mimochodem, jak si ptám svých kolegů, kteří tu dobu pamatují a samozřejmě jak si komentují časné události, píší o Rusku. Dávám jim otázku, zda tedy v tom roce 99, s jakými pocity přijímali tu scénu, která se odehrála a která rozhodně není projevem nějaké demokracie. Je to projevem nějaké zákulisní hry. Jo, je to tedy klasické, máme pojem palácový převrat. Tohle není převrat, ale palácové předání moci. Tedy bychom to měli nějak charakterizovat, co se odehrálo. Demokratický proces. Kdo se vlastně občanů Ruska neptal. Ano. Jo, to znamená, byla to dohoda někde, která byla motivovaná ze strany Borise Jelcina a jeho okolí tím, že jednak první věc, kterou prezident Putin dělá, že jaksi dává záruku beztrestnosti pro svého předchůdce Borise Jelcina, to myslím, byla jeden z motivů, a samozřejmě si ponechává jistou dobu i lidi z okolí Borise Jelcina. Je to taková skupina vlivová v tom Kremlu, která je označována jako rodina. Tedy jednak těmi rodinnými vazbami je tam Jelcinova dcera, ano. Ale nicméně je to ujmenování pro nějaký okruh lidí, který tehdy, když Boris Jelcin odcházel, byli v té administrativě ruské a kteří si samozřejmě přáli, aby ta politika, kterou prováděl Boris Jelcin, nadále pokračovala, aby jim samozřejmě zůstalo i jejich mocenské postavení. Oni v to doufají a prezident Putin jim jistou dobu poskytuje takovou iluzi. Nicméně, jak budeme mluvit dál, on se s nimi postupně rozejde a začne formovat už vlastní elitu kremelskou ze svých lidí, právě začíná povolávat lidi, s kterými spolupracoval předtím nebo se s nimi seznámil a tak dále.
Takže tyhle ty naděje se úplně jaksi nepotvrdily. Nicméně, abych se vrátil k té hlavní otázce, opravdu působí, řekl bych, ještě jedno slovo, které dnes bychom rozhodně neřekli, a to až skromně. Tedy působí prezident Putin. Na druhé straně je potřeba říci, že vlastně prezident Putin, teď už prezident, a samozřejmě ani v roce 2000, ani v těch dalších letech nepovede klasickou prezidentskou kampaň. To je něco typické pro něj. On nikdy, na rozdíl od Borise Jelcina, který skutečně v roce 96 podnikne turné po Rusku, mluví s lidmi, jak si dokonce víme, slavná scéna, kdy tančí na rockovém koncertu v Rostově na Donu a tak dále, to myslím, že si nějak z té doby pamatujeme tyhle ty scény, tak Vladimír Putin je jiný. Tady už se projevují nějaké rysy jeho povahy. On nikdy vlastně jaksi neabsolvoval nějaký třeba nějaké debaty klasické. On, jak jste správně říkal, a s ním naprosto souhlasím, to jeho jmenování v této době prezidentem je činěno s tím, že má přístup. Prezident, navíc prezident, který musí řešit nějaké palčivé otázky, tak je jasné, že má prioritní přístup do médií. A mimochodem, jak se jeho podporují různé osobnosti v ruské politice tehdy, které se potom rozejdou. Jo, takže on skutečně kolem sebe seskupil lidi z těch různých táborů a formuje se i politická síla, která má vlastně za cíl potom být jeho politickou oporou v parlamentu. Pane doktore, já vám mnohokrát děkuji tady za ten první Putinův příběh od dětství po prezidentský úřad a těším se na jeho volné pokračování. Já děkuji a těším se příště. Naschledanou. Díky, že jste video doposlouchali až sem. Na mém kanálu Patreon si ještě můžete poslechnout bonusové krátké shrnutí éry předchozího prezidenta Borise Jelcina. A za pár dní se těším na setkání u dalšího dílu Putinova příběhu. Tentokrát, jak si Vladimír Vladimirovič Putin vedl, když se poprvé stal prezidentem a jak se ve své funkci dostal tam, kde je teď.